To demo, nový Doom 2016. Tak si nějaký jiný loadout, teď máš dáme si loadout, který nám to všechno loadne. Vysvětlíme, jak se ta hra hraje na novém kanálu. Tak, loadout. Ne, to se dává. Tak máš vodem už si udělat svůj logo. No tak jako děkuji. Dej si custom, dej ty vole, počkej. Počkej, víš, ale to myslím, že pak máš zkombinovat ty gary, co máš v ostatních logo. Já líbnu lobby, hele, koukejte na to, jo. Dám tady random. A jedeme, jo. Čekáme na hru. Jinak samozřejmě zvuk, profesionální zvuky nám stále fungují. Ale to by neříkejte, že fakt může si seriózně nějaký producent říkat, co ty krávo, ty na tom vyděláme. Ty na tom vyděláme Myland, no tak bude mě nebude ani flok. 15 plus, ale víš co, jako... A teď je to tyhle pomalý, takže to není prostě arenový styl. Jako, musíš někoho 5krát trefit, aby někoho zavedl. Ale počkejte jo, teď to bude vážný, protože teď prohrajem podle mě... Vydal si ready up. Jo, sorry. Dobrý, ready. Musíte dát ready, aby to šlo. Tak, teď nápad. Ježiš, tak kde já víte, počkej, ale to hrajeme jako slušně, ne? 4 proti 5, vole. To je dobrý. Na to. Jo, ale mimochodem tam ty zvuky, že ti to bere ten mikrofon, to se dá nastavit, jako by tam... Ne, já chci, aby to lidi slyšeli, jako jak tady probíhalo tohleto testování. Jo, tak proč to nebude jako samozřejmě... Každý profesionální kanál, který jakoby je na YouTube, tak pochopitelně je z komentáře. To mám naučený od kamaráda jednoho. Today I will show you how to play Doom. No? To je prostě, jako to neřekneš, kamaráde. Jako, to nemáš, jako pro mezinárodní audienci. Nemáš followery, kamaráde. Bez tohohle se neobejdeš. A pozor, jako je zakázáno komentovat. Hele, už to jede. Ty musíš říct, today I will show you how to doplň hru. Hele, mě by zajímalo spíš, jak mě se to fakt pobarvili ty hadry, vole. To je základní... Hele, já se teda mluvím Revenanta, samozřejmě. Široká nabídka. A jedem. Takže profesionální ruky zapnutý, ty mám nějaký tady vyjebaný kurva. Jedem. Ty vole, ty trhaný ksily. Today we will show you... Nehru to na třebry, ale to taky rozbazený. Jak ti to trhá, kamaráde? No to je jako to je to testování, jo. Jsem se zapnul při testu, jo. Teď to moc sedím. Kde jdou? A ty vole, já mám asi jako boku CPS, ty vole. Což ale nevidíš, protože nevím, proč to tam jako zjimou. No, protože to radši tam nedali, že jo? Tam je náhodou. Ty vole, to je to do prdele, ale... OK, teď se vezmete dolů, jedete, jakoby je to trošku trhaný, jenom by to dalo na mobilu, to nevadí, jo. Předtím to šlo dobře, teď já hledám enemy, mám v ruce pušku. Mám v ruce flintu, takže tady, to co se tady válí po té zemi, tak prosím vás, to jsou věci, které vám trošku pomůžou. Hele. Ty vole, jako já toto dotočíme, toto video, toto vystupování minutu, hele, 49, a je po něm, ty vole. Tam byl asi chudák trošku potlačený. Ale jdeme dál. Tam už skáču do budu. Ničkové oči, tohle je vrus. To se vás nemáte kapky na oči, to je nějaký viděl. 60 damage brokárnou frére, kamaráde. To si bere ten zjebaný rakeťák, ty vole. Ty vole, ale v tomhle můžu, to je jako, ty vole. Jdeme, jak bych chtěl rašířit. Ale pozor, to je mal něco. No, to je budem, ty vole. Tak to frajere, tohle dobrý slajčou. To musí zabírat takové. Hele, já ho dám, ty vole. Co tím to frituje, ty vole, to má taky prohlast. On má to takovou tuhle půzník, jako to je hráči, čím je to vyndal, ty vole. Utíč, ty vole, co to má za granu? Ty vás, mě upadnou oči, ty vole, to se vám bohu, ty vole. Flop. Normálně ty vole, budu tu tady, když jsou to normálně na hrbu, ty vole, za počas. Hele, ten je nelegovaný, ale pozor, ty vole, nepák, vole, ten mi drží tak, vole, já to pokoru, vole. Takže jde. Sedím si, že říkám, vypadneš ty Shadowplay, to je normálně. No já to mám za trest, ty vole. Vsadně, že to mám za trest od něj, že to nahrávám, to ten e-postu. Takže jde. Do záznamu je to v SL modu.
ty vole, dvě grafády na jednou, ale jde to dobře. A hlavně pozor, je zapnutej, vole, veškerý antilazin, co tam jde, to kolik stará byla. Ty vole, pozor, ten smrtě, stará ty vole, to stojí, bro. To bylo určitě cheaty, protože normálně mám... Ty vole, pánové, já potom na tom jdu okamžitě do laserový vyšetření, vole, ale pozor. Co tohle frak, nejde tady tohle frak, vole. Hele, 43, vole, hned, vole. Nazdar. Po něm, vole. Vůbec nevím, jestli to bude automatu, cuka, vodu. Hele, kutíč, tyhle, ten máte naskylovaný, tyhle, co to je za gadu, ty vole? Střílí ty vole záký se už. Teď si můžeš přepnout, ne? Třetí se mám no, to je třetí. Dej si ten sniper, to jsme ještě neviděl. Sniper? Today we will show you how to snipe. How to snipe in, vole, 10 FPS, vole. To bude takzvaný majstrštík. No, tomu se říká, Já dávám, že jako- hej, dávám loadout, To je zajisté sniper, to máme to natáčíme a je to, hele, reveal, jedeme na to. Ty vole, tak s tou sniperkou, pozor, hele, má lepší FPS, vole. To mám za odměnu. Jedu po mě jde. To střílí, ty vole, zase no. Ale pravý tačítko dělá puf, ne? Čiže to dělá zoom. Jo, já můžu i zoomovat. A pozor, a nabíjím to. To je pánové, tohle jsem mi nevěděl. To bylo v té fotce. Já vidím přes ní. Já vidím přes ní normálně. Ty vole. Ty vole, já nevím, já to úplně totálně prdel. Brokárnu. A jako ta grafika se čím dál tím zlepšuje, přátelé, ty vole. Ježišimarja, ty vole, mi upadne hlava, ty vole, na tohle. Já potřebuji někoho odpálit tím krámem. Počkej, tady je dobrý, já musím trefit, počkej, hele, vole. Ježiš, tohle je rohatej, vole. Ty vole, přátelé, tohle je jako při pátku dobrá prdel, ale hrát to byla ve středu, tak vypadá světletka, vole. Já nikoho nemůžu potkat, když někoho potkám. Hele, pozor, někoho jsem trefil, ty vole. 2 feet, ty vole, no, dobrý.